Toto video vám přináší AppGallery. MLBB je první větší mobilní MOBA hra, actually předchůdce Wild Riftu, o 4 roky. Hra funguje na velmi podobném principu jako LOLKO. A při příležitosti čínského nového kalendárního roku máte možnost získat speciální skin a ušetřit díky dvěma slevovým kuponům v hodnotě 1,6 eura při nákupu nad 2,66 eura. Tyto kupony jdou používat jednou týdně po celou dobu eventu. Stáněte si MLBB, užívejte oferky a my pokračujeme ve videu. Ahoj, zdravím vás u dalšího videjka. Včerejší videjko na vlastně tady to téma, na to téma novinek, nových čínských lajtů a dalších novinek, které ještě byly včera oznámený. Bohužel včera dostal nějaký nesmyslný žlutý dolar, takže jsem ho dal neveřejný a řekl jsem si, že prostě dneska udělám reupload. Zároveň video bude bez webky, protože tady budu ukazovat hodně věcí na Discordu, hodně budu rozklikávat full screen a ta webka by tady pravděpodobně někde překážela, stejně bych ji musel pořád vypínat. Takže zatím nic nehledejte, jenom to bude pro přehlednost nebo viditelnost důležitých věcí tady v tomto videjku důležitý. V dnešním videjku si popovídáme o peči 9.7, to je peč, který nás čeká te te teďka, teďka byla 9.6, uh, další peč Přijde nám do hry úplně nová tech -tree linie, uh, budou to čínský lajti, podíváme se dneska na staty každého jednoho z nich uh, v takovém stádiu, v jakém jsou na open testu. Takže samozřejmě berte v potaz, že všechno zmíněné tady v tomto videjku je tak trošku spekulace, protože se všechno ještě může změnit. Uh, Ti lajti mají novou mechaniku, o který si promluvíme. Uh, potom byly oznámeny celkem masivní změny uh, na tancích různýma týrama. Uh, francouzský TDčka dostávají brutální rework. Uh, hlavně 9 a 10, na ty se hodně těším, o těch si taky popovídáme. Uh, nerv Typa 71, tak trochu, zároveň taky bav v jiných ohledech. No, o tom si uh, popovídáme teda za chviličku. Další PBR tanky. PBR Borsik, PBR uh, 4005 a PBR IS4. Uh, tak jo, uh, jdeme na ty Lighty. Uh, Tady nebude začínat 6, 59, 16. Uh, bude to prostě lajtík, úplně papírovej, dobrá maximálka, dobrá pohyblivost, bude to mít dobrý kamo. Uh, view range, view range, view range, nevidím view range, view range 284 metrů na 6, úplně vybaven, to si myslím, že je hodně v pohodě. Uh, 170 alfa. Líbí se mi, že VGčko začíná přidávat takový míň, míň Konfekční alfy, protože dřív prostě všechno mělo alfu 160 nebo 200 nebo 220. Teď už přicházejí takový zajímavý alfy, jako 170, 180 a tak, že tohle to kvituju. A asi celkem fan light uh, ale nebude to nic extra, uh, jako pravděpodobně, dle statistik. VZ131 je de facto uh, Dragon, prostě klasický typ 62 Dragon. Uh, Máte 210 alfu, opět uh, další uh, ukázka takový zvláštní alfy. Celkem fajn DPM-ko, výborná pohyblivost, uh, dobrý view range, tohle to by mohl být actually fakt dobrý tank. Osmička VZ-132, uh, opět velmi dobrá pohyblivost, ještě lepší view range než předchozí týr. Uh, dělo s 300 alfou, uh, na tu 300 alfu máte reálně taky celkem DPM-ko. Uh, samozřejmě všechny tanky tady z pokud se nepletu, mají 5 stupňů deprese, což bude trošičku uh, nepříjemný, ale uh, hod s tím se nedá nic dělat. 9. VZ-132A, 65 maximálka, uh, 302 metrů dohled, 330 alfa, uh, plně vybavený a tank, nabíjí něco pod 7 sekund, i tak skoro 3000 dpm. -ko. A Tenhle ten stroj by mohl být kladivo, na ten se těším, na uh, ten si určitě zahráme na streamu. No a vrchol tady té linie vz 132 Jedna. Uh, což by taky mohlo být Celkem hodně hodně zajímavý Drandítko Máte skoro 70 maximálku Máte uh, přes 3500 dpm -ko, 330 uh, na standardních APCRkách Máte 420 hečka To znamená uh, Když na tom tanku budete mít 4, 5, 6 heček Potkáte nějaký tank bez, bez vložky Nebo něco co je prostě penetratable uh, Těma hečkama Budete uh, šílen damage dealeri. Máte šíleně nízké aim time v podstatě to vypadá, jako byste měli mít perma, perma zaměřeno. Nebo doměřovali fakt strašně rychle. Disperze 0308. Tohle to bude strašně zajímavý tank. Devítka a desítka tady ty linie, to znamená ta VZ132.1 a VZ132A budou mít úplně novou mechaniku, která říká, že pokud. Uh, zajedete z, ze Spotting Range Enemy Tanku, kde spotnete se za 7 sekund místo 10 sekund. Uh, pokud jste byli trefený uh, Tracer Shell, což je mechanika ruských lightů, to, že uh, tank na dvojnásobek, to znamená z 10 na 20 sekund, tak se to taky reducne o 3 sekundy. Tadyhle to mohli podle mě udělat, že by tam byl ten bonus dvojnásobný, to znamená ne 3, ale 6 sekund, to znamená z 20 na 14. Myslím si, že by to byl takový jako dobrý counterbalance uh, právě tady těch dvou mechanik, kdyby se tady ty dva tanky potkaly proti sobě. Uh, myslím si, že to mohli zvětšit právě přesně tak, jak jsem řekl. Um, z 20 sekund jako na 17. <laughs> to už je, dá se říct, jako skoro zanedbatelný. Uh, ještě uh, jsem tady četl poznámku a to byla pro mě novinka, když jsem to tady v novinkách četl, že devítka a desítka budou mít mechaniku, která bude indikovat, který tank vás spotnul nebo drží na spotu. Uh, v praxi to znamená, že kdyby vás, nevím, pokud budete hrát uh, novou čínskou desítku, uh, spotne vás enemy, baťák, tak vám někde bude svítit nějaká ikonka, že vás spotl baťák, takže furt svítíte, možná něco takového, uh, nebo že žárovka bude permanentně svítit. Uh, sám jsem, takhle, ne, uh, nehrál jsem OpenTest. Vy co jste hráli open test a uh, víte, co myslím, uh, víte, jak to funguje? Určitě mi to napište do komentáře. A uh, já to když tak nějak pinenu, ať to je uh, dobře vidět. Já jsem sám nehrál open OpenTest, takže jsem zvědavý, jak tady to bude implementovat v bitvě. Takhle bude vypadat nový tech 3 z typa T34, se tady nebude dál větvit. Takže to by byly uh, čínští lajti. Uh, Teďka se podíváme na ty rebalanci, začneme tady třeba u těch Japonců. Typ 71, ten, to vybavení, který vám dává o 50% a lepší terén resistance, bude nerfnutý o 50%. To znamená, ten nový bonus k průchodnosti terénu bude jenom 25%. což bude celkem výrazný nerv pohyblivosti reálně furt se ten typ bude točit rychle, furt to bude asi pro spoustu hráčů to go, tu vybavení, ale mm, a podle mě, to, podle mě to nestačí, podle mě to nestačí, uvidíme. Uh, podle mě bude typ furt jako totálně jako nesmysl. A VGčko se ho mělo pokusit víc vyhnat z mety nějakým nepříjemným nerfem. Dostane buff 100 HPček, uh, bude mít víc HPček, bude to víc taková superhevina, uh, horší motor, slabší motor, to znamená celkově pohyblivost ještě horší, rychlost nábojů bude snížená, takže to dělo bude ještě horší, zvýšená hmotnost celého to znamená opět horší pohyblivost a dokonce i snížený otáčení. Všechno tady dohromady dává celkem zajímavý set nerfů, který pravděpodobně toho typa nakonec jako trošku z týmety sesadí, Uh, pro... o, problém. Uh, vtipný pak bude vidět typa 71, uh, který bude mít ten druhej, uh, to druhý vybavení, to vybavení na depresi a ne na průchodnost terénem. Ten stroj bude strašná plečka, ale uh, furt to bude mít ten hrozně nepříjemný armor, aspoň to už nebude schopný prostě rašovat uh, spolu s metkama uh, metflanky. Doufejme. Uh, jsem na to celkem zvědavý. Uh, ty, pokud... Uh, to pro mě osobně není nějaký úplně zásadní uh, rebalance, tak se nebudu těma nižšíma týrama než desítkama nějak moc zaobírat. Všechny tady ty skiny najdete u mě na Discordu, odkaz v popisu, v sekci novinky. Uh, můžete si to sami rozkliknout a všechno detailně přečíst. Uh, to bychom tady byli do zítra. Takže uh, nějaký nerv typa. Um, foch, francouzský TDčka. Dámy a pánové, Foch je asi nejhorší desítka right now, jedno z nejhorších desítkových TDček, ne-li ne nejhorší a VGčko si to konečně uvědomilo. Na zásobníkovém děle ze 7 sekund interklipu na 3.25 a bude to mít sníženou alfu, bude to mít 500 alfu, to znamená v zásobníku 2x500 nějakých 18, nevím, kecal bych, uh, delší interklip, teda uh, kratší interklip, delší uh, nabíjení celého zásobníku, uh, a v podstatě svocha bude úplně jiný tank. Tohle je změna, po který jako jsem tak nějak trošku prahnul roky. Já jsem doufal, že když VGčko oznámilo tenkrát pár let zpátky to dvourané dělo, že bude fungovat přesně jak takhle. Nestalo se, byla z toho ta zbytečná dvouranka se sedmisekundovým interklipem. Tady to bude hrozně, hrozně zajímavý foch. Jsou tady pak ještě nějaké další změny, ale opět všechno je z test serveru, může se to ještě změnit a uh, tady ty čísla, já si nepamatuju přesně ty reloady, takže by byly nepřesn. Uh, to, hlavní, to hlavní je, že uh, bude ta reworknutá ta alfa na tom dvouraném děle a bude brutálně snížený interklip, ale zvýšený klip celého zásobníku. Ale foch bude hodně zajímavý. Devítkový foch dostává uh, rework. Um, foch má jenom jedno dělo. Foch uh, sdílí to povídělo uh, s tady tou osmičkou nově Foch už nebude jednoranka, ani nebude možnost hrát Focha devítkovýho jako jednoranku, ale bude mít taky dvouranný zásobník, 400 alfa, 3 sekundy interklip a 18 sekund doba nabíjení celého zásobníku. To znamená, je to něco podobného, co se stalo už dávno, dávno roky zpátky ve velkém vodku, kdy vlastně VG na velkém vodku reworknuli. Vlastně už od osmičky jsou ty tech tanky zásobníky, a v Blitzu se teda i devítka dostala revorku na zásobník. Těším se na to, včera jsem na streamu koupil focha, myslím si, že to bude hrozně zajímavý. Je mi jasný, že bude hrozně lidí naštvaných, protože uh, jim sebrali jejich DPM-kový vidělo na fochovi, ale uh, já si myslím, že to je správně. Možná měli nechat uh, možnost tu jednoranku nechat, protože ta desítka furt může si svepnout na tu zbytečnou jednoranku, která teďka nebude dávat absolutně žádný smysl. Ale e, já osobně se na to fakt těším. Takže e, po 9 9.7, mimo toho, že budeme hrát na streamech čínský Lighty, tak e, budeme hrát i francouzský TD, 9.10. Na to se mega těším. E, pak tu jsou nějaký další rebalance. PTAčko dostane 360 alfu, podobně jako e, desítkový Leopard, e, lepší reload. Uh, HPček, uh, trošičku snížený aim time. Celkově, uh, když jdeme kolem a kolem, větší DPMko a trošku lepší dělo. Uh, devítkový pattern uh, dostane opět uh, ještě menší reload, což je zajímavý, jako petnu je už teďka velmi, velmi dobrý medko. Jedno z nejlepších těch tří devítkových medek. Nelly opravdu fakt jedno z top, top, top. Um, lepší pene, uh, trošku lepší uh, armor na věži to jsou rozhodně změny, které určitě si pak zkusíme na streamech. Tak, tohle to byly ty screeny, které jsme už teďka viděli, tak můžeme se posunout dál. Byly oznámený, nebo líknutý, nebyly oznámený, byly líknutý československý heviny. Můžeme někdy během tohoto toho roku čekat Tech liny na československý heviny, to znamená na vzora 55. To je něco úplně skvělého, protože Doteď byly streamy s československými tankama a smetkama, když přišla linie na TVP Nejsledovanější streamy a videa na tedy ty tanky z nejsledovanějších videí na mém kanále. Samozřejmě to trošku scale-nulo s tím, že tenkrát byl covid a prostě všichni koukali doma na videjka a na streamy. Ale to je super, bude to content do hry a bude to content taky sem na YouTube. Zatím nevím žádné informace, zatím nikdo neví žádné informace, nemusíte se ptát v komentářích. Samozřejmě, až budou nějaké informace, nějaké líky, můžete o tom čekat nějaký videjka. Tak, takže to by byly československé heviny někdy v budoucnu, jak už jsem zmínil dřív ve videu PBR tanky, Borsik, Shitbarna a IS4, což je cool a samozřejmě PBR Middleburg, který na který vyšlo video od VGčka, takže se můžete uh, buď podívat na oficiální Blitz kanál a podívat se na, uh, na Cinematic, na PBR Middleburg, které je podle lidí na Open Testu líp optimalizovaný než, uh, než Kasta, takže se ta mapa třeba nebude lagovat. Byly tu i upraveny nějaký změny v UIs, Uh, takhle vypadá uh, takhle vypadá tabulka nebo uh, nová, nová obrazovka když si rozkliknete rankedy tohle se mi líbí tohleto, takovýhle grafický změny se mi opravdu líbí uh, bude tady vidět váš uh, progres v rankedech mnohem intuitivněji uh, a budete tady mít hlavně mimo ještě reworklých -like, ikonek a a tak tady dole budete mít counter uh, kolik bitev vám v daný lize zbývá na uh, platinový nebo diakamo. Což je super. Často se stávalo, že jste prostě hráli rankedy a, a, a hráli jste 22 bitev s jednou desítkou a 23 bitev s druhou desítkou a do toho ještě nějaký další desítky a v podstatě jste nemohli dopátrat, s kterou desítkou teda máte nejvíc bitev a s kterou desítkou, nebo prostě s kterým tankem v těch rankedech, bo který tank v těch rankedech musíte hrát e, na to kamo. Konečně to VGčko napadlo přidat takovouhle jednoduchou věc a tohleto za tady to obrovský plus, hráči, co hrajou rankedy a jakože jich není málo, tady to v obrovský voceň. A reworknutí tady lety convertibles a ikonka tu přidána do toho levýho baru. A takže, takže tak. Takže, to by byly nové změny, nové líky, a to, co můžeme čekat, můžete mi do komentářů napsat, na co se těšíte nejvíc, za mě teda rozhodně, čínští lajti a nový revoureklič francouzský TDčka. To je za mě hodně nice. A snad se vám tady to video líbilo. Doufám, že jste si z něj odnesli uh, něco novýho. Takže samozřejmě, pokud se vám video líbilo, můžete hodit palec nahoru. popisu všechny potřebné odkazy a já už to tady asi nebudu uh, vždycky na, každý, uh, nebo na konci každého videa opakovat. Takže prostě jenom děkuji, že jste se koukali a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Zatím ahoj.